No, takže teď budeme dělat nový druhý kanál. Je AT Live, nebo tak nějak se to bude jmenovat. A budeme tady dávat různý videa, jak prostě píčoviny z našeho života, jak prostě, abyste o nás něco věděli, jak jdeme za crew, blbosti, jak trailery na rapy, než vyjde songa, tak část třeba 8 barů. Prostě zabijácký blbosti, abyste viděli, že jsme frajeři. Je fakt jako real shit. Jasný, frajeři. A to je asi všechno pro zatím, Jsme ty největší frajeři. A vy, buzeranti z Chebu, že až vydáme naše první album, tak vy budete... Nemůžu vám říct, co budete, to znáte sami. Máma, do píči! Řekni mi nějaký tvůj nejsmutnější příběh. Máma mi nechce koupit popfiltr. Kámo, všechno možný. Hej, brácho, mám koupit hlavně jeden nebo dva k Vánocům? Hej, brácho, party, tady by se dobře breakovalo, ne? Brácho, nevím, jak to mám říct, ale to srát. Regaleus ty, kámo. Máš breaky, ne? Tak jo. Look, none of them rappers could bar for me. Put an M on your head, if I holler Mario, I guarantee that he would grab that store for me. I've been around for years, rose from the ashes in the darkness. Swipe with a blade and a carrot, I strike the fear. Then strike the match, watch your life collapse. With his war frame back and analyze your stats. And then counteract with that saber on me, you better mind your back. Catch him in a nigga, my system, he tried to flee. But this war extends to 1,000 lands. Tell me that you don't know. You don't really want it with the fleet, oh no. Looking at me like when your hand's so low. Said he had arms and I laugh, put a rocket and the rocket blew one off and now his hand's so low. Try wave to me, paralyzed from the spine down. Any opposition getting struck down right now aimlessly. Living in a black dream and every tweet and every fussy get on a flat screen like me in a flat screen. Arabenga. Pravěčka na trát, levačka! Direkt! Mrzko! Ty nebyl. Co jsi říkal? Marko, co říkáš, že jsi ožralej? Cože co? Z aloe vera. Neříkej, že jsi ožralej z aloe vera. Tak světluška v lese. No. Jak to v tu dobu není real. Street, freestyle, Eminem, 3D, 4D. 3D, 4D. Ale teď to nejbej, brácho. Ale musíš říct něco o Ankem Trumpsem. Jak já Trumpsi, more, můžou mi vyvolit kára, když to jsou moje nejlepší kamarádi. Máme rád. Jo, normálně papa. Pojď ke mně. Já jsem Janky a chci vám něco říct. Vy rádoby MCs z Chebu. Vy mě teď názorně poslouchejte. Tady můj kámoš se zná s rytmusem, blablabla. Nemusíte tomu věřit, To nechás. všude dává vědět, bore. Všude to dávám vědět, dobrý, protože je nejlepší barber s nás v České republice. Tohle ten týpek. Rakioláska to, Tohle týpek. to nebude Rakioláska, to za chvilku to bude, more. Ticho. Artur Art. A my nemáš. 4D, 3D. Chci vám říct,
ať mě hejtuje, kdo chce. Ukončíte. Mně to je jedno, protože až my teď vydáme song, kterou máme v plánu, škapete. Mějte se, peace, chcípněte.